Peru lidi, zdraví vás Michael a... Hola, etodos los monstros. Etož toto říkají a nerozumět vašemu kmeni řeči. To byla la profesionální španělština z translátorů od Google. Já se budu muset to učit. Dobře, tak my vás vítáme u dalšího videa ze hry Cube World. A jak vidíte, ahoj, tak jsme se přesunuli do nového biomu. Jsme v poušti, v desert. Darakor City. Tady pan Johnnymo vyměnil pětíka, už má zase tu svoji lamu, nebo co to je. No, alpaku, to, je... to nikdy nezapamatuju. Alpaka, francovka nebo něco Jo, francovka vlastně, no jo. A tady ty divný stvoření nás tady pořád sledujou. Derek a nic neříkají. Nic neříkají, něco říkají. Tady mi říká, že SnowRunner jí nějakou čokoládu. Jo, par. No, to bych možná mohl mít, zase kouknu. Bílou čokoládu dokonce. Ne. Tady, White Chocolate Bar, to je ono. Tak to bych se mohl učit. Jo. A tady to, jeden mi říká, to že jeho climbing skill, čili šplhání je 285, ty jsi dobře hustý. Dobře, White Chocolate Bar, je to teda ono. SnowRunner, Slint, White Chocolate Bars, ano. Jenže SnowRunners asi v poušti nebudou, si myslím. No jo, teď mě to napadlo, no tak nic, tak já to zase přehodím zpátky. takže on, to je jaké trolí, jako. Haj, zlík jeden. Tak koukneme se na mapu, jak to vypadá, ale máme mečouny. Tak to jdeme zkusit. Jdeme zkusit. Tentokrát jsme tady bohužel byli z Blinuse, protože mu padá internet, tak nás opustil. No, on má kvalitní internety, tak... To bude nějaký vietnamský poskytovatel, určitě. Jo. Takže pojďme k tomu mečíkům. Doufejme, že to nebude nic brutálního a že to bude pyramida, protože to vypadá luxusně. No, já myslím, že to ale bude brutál. I když zatím to, co jsme potkali, tak nevím, nejsme si úplně jistý, jestli na tady na ten plajom máme. Uvidíme. Maximálně skloupíme už. Třeba červený nomád, takže... Pryč od něj, pryč, utíkej! Pryč, ten nás minule dal 3. Jak nic. Udělal si z nás normálně z Fingers Party a všechny jednou ranou. Jasně, no. Prostě nomádi, no. Jsou potulný, že? Oni se toulají a my se potom touláme zpátky 300 bloků. Moment, to není Minecraft. Dobrý, žádná díra, ale bem blok. Hele, bem blok, dáme kamely. Teď jsem si nostalgicky vzpomněl na mého druha z mé první série s Alfonzem. Byl taky Bellbloat. Ale my jsme právě koukali, jestli nemáme žrádlo, že bychom si ochočili Bellblouda, ale nemáme. Takže jo. Nic. Nemáme žrádlo pro dvouhrbýho koně. No. Ani pro normální, no. Joe, stoj. Ještě krok a budu nejdál, kdy ve svém životě jsem byl. Krásou, on mě takhle přeskočil. Jo, tak ty takhle, jo, tak ty mě takhle přeskakuješ, jo, víš, něco no, chceš. No tak šup, ukaž se, no, dělej. No, to je můj... Aha, tak nic, no. Tak se jdeme napít. Jo, ty bláho, no jo, ještě už jenom tak, jsem plný. Já ještě ne. Nejvtipnější je, že tady docela to je, že ty peti tady v té vodě prostě, nevím, no. Je to divný. Jak jsem vždycky zaré ten čumák, tyjo. No. Ale mají výdrž. Ale jako jo, no, zase to se musí nechat, tyjo. To jsou jak ty perlolovci, ne? Tak... Perlolovci, co to je? To neznám. No, jak lovějí perly, ne? Jak vydrží 5 minut pod vodou, jako nic. Aha, jo, ty lidi. No, jasně, no, takový ty, nevím, někde na Havaji, nebo jo, kde to lovějí, tyjo. Potápky, tyjo. Ale tady musím brát. Co dělají bíci v tom? Tahle jeskyně, hele. Jo, můžeme... Hele, jenomže to jako je těžký průchod. Co dělají bíci na poušti? No právě, taky mě to zarazilo. Jdeme do nich? Jenom toho jednoho. Jdeme tak. Do nich. No, on mi utek. Kde je? Tak pojď ty bejku. Wow, ale docela... Já se tady kolem něho roztočím. Dobrý. Teď mu ji znovu fláknu mezi rohy pěkně a už je paní. A taky už jsme zjistili, protože už zase hrajeme nějakou dobu, že je lepší
teda aspoň pro mě, když můžu healovat, tak je lepší si ty pety vypnout, protože... Jo, my by se Hele, neprali. tady je červený, ou. Počkáme si, až drhne A ten elf ještě elf. tady. Tak to si dáme. Jo, dáme se do večeři. Umři, umři. Že jo, špičatý ucho už není Tak a tak. můžeme dovnitř. Jo, hele, jdeme, můžeme. Já, Co potom bude? nás. Nic. Aha, tak nic, tak Vřítí jdem. tuto. Tak nasedneme a jdem pryč. Poté, Bobíka. Machá, machá, bude. Nezle, dobrý. Zlatohlávek. Je. Tak už Tak. by tady někde měl být, ne? Ten Já počkej, já nevím. Jo, aha, my jdem Dungeon. do dvě tamhle trošku. Aha. Neboli Dungeon. Já doufám, že to bude ta pyramida, protože to vypadá fakt luxusně, ale zatím nevidím žádnou pyramidu. Já taky ne, ale vidím divný ty si, a to jsou modrý, to je v pořádku. Jsou naši, to jsou kámoši. Ano, to jsou našinci. To mi připomnělo tyho z těch Místní, veteránů. Takhle se bije, takhle se mává. No, přesně. Ale ne, Hele, takhle tamhle. ne. Tamhle Jeskyně? je jeskyně. Ne, není. Není, není. To nebude asi, nebo jo? Bude, to už jo, co tam svítí. Tam je Jo. houbička. Houbička, to Bička je je. tam, ano. No, a je tu, Lysohlávečka. hele, jeskyně. Je tady Batman! A tady jsou Dobrý, nějaký ten je. to, odolnější už. Oba ne. Jo, jsou, no, ono. Záleží na tom A, no biomu, moment, tak jako tu si no. Jo. polo, tady si položím bombu. Já taky, aby se neřeklo. Uni! Pryč. Tak, to bude plesk, plesk. Je hele, obě najednou. To je good. Tak ještě jednu. No, tak to je. Tak už je tam. Už je tam. Aha, počkej, Bum, bum, počkej. Mi ježiš. dal. Dobrý, ale nevadí. Vona chce zabít. Jo, hele, a Batman. rovnou jsme tady něco rozbili. Asi Jo, železo, a nesmě posílám. vytěžili. Jo, a tady je díra, jenom tak projdu jenom. Je, Nesmě. hele, pěra. O, to je pohled. Ty jo, ta je. No. No moment, to se vyfotím. Print screen. Ta je bruntál. Tam budou určitě někde žáby a budou těžit bláto u toho. Já jenom doufám, že to nebude jak ten hrad, co jsme potkali cestou sem a že tam byly mobové plus 4. Ale to je ten. Ježíš, jdeme pryč. To je ten Noumat. Numot, numot. Tak, Není chod je omat. tamhle z hory. To nemáš náhodou ten krupán, že bys mě vytěžil rovnou. Bez Že sandstone. jo, vidět, nějaký sandstone, no. Co? Jukni tam. Tak. Jo, já vím, já tady musíme dojít. Tady já Je to kouknu, má jaký tady... našprtaný. Zatím, to si ještě pamatuju, no. Zatím nikoho nevidím, dobrý. A jiné báze tady je. To má je... To je na 45, 46, 28, A vlastně pěkný. k ničemu, to já nemám... Tadyhle, co pak tady hele, bude v tom? je, to je pro Rogunu, ale že z toho padly pěkný modrý bodky, no, Tak jo. Nevidím tam zatím nikoho stále. No, oni budou dole, No, já takový. se musím to Au, zazoomovat. au. Au! Co to je? Jak se vyškrábeme dolů? No, budeme muset to šplhat. No, budeš muset šplhat, no. Ty bláho. Au. Ty už jsem mrtvej. Aspoň někoho zabít. Ale někoho jsme zabili. Já jsem mrtvej, dobře, já doběhnu. Nebo počkám na tebe. No to co tady vyvraždí, Ah, dobře, no. no, už jsem Jo, je dobrý. skoro, už jsem je skoro zabil, poslední skeleton zbývá. Jo, ty se... Jo, tak dobrý. Ty jo. Musíte mě zpět, se mi tady válí po zemi. Tak já mám svou bobiku, že jo, takže já jsem vysmátý. Dobrý, dobrý. umři Achmed, tu Ale bláto dobrý, to. je to normální dungeon a jsou zabitelní, tak to je dobrá zpráva. Čuk. Au. No, a tak, už jsem to všechno vyvraždil. Jo, super. Tak já přijdu hotovýmu, jako vždy. Tak to já ti tady nic nenechám, tady všechno pozbírám. Moje penízky, Au. moje zlato. Au. Bacha, tále jsou ty Ancients, jsou antikové, co je tuto? Nic. Antikové, tady bude Tak hvězdná branka někde. moment, já se doplním tím. Dám na radu komentářů a doplním se pěkně tím. Aha, tak nic, tak se nedoplním. Jo, počkej, Ježíš, já mám... A pouštny si dej, ne? Já jsem tam měl bomby, protože jsem se nedovíloval. Dej Aha, nápad. tak kam? Tak Tak dobře, tamhle. tak jdeme tam. Jo,
Co to bylo? no ale... Bacha, bacha. Hele, tam pan Jin, Din, tam je. Jseš si jistý? Pěkné. A Tak tady počkej, tak já je... zkusím Jo, vylézt a... dobrý, počkej, pojď, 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 pojď. Umři, umři, umři. Dobrý. Máme vo... A, Tak, co má padlo? To je nevím, ten na něco. Rangera 45, pěkný. To vypadá jako harfa. Tady máš Já mečík to bude nějaký. nusový vemu. Tadyhle jsou... Tak to nic, to nepoužiju. Kde je mečík? Tady je bílej, No, ale... to je ale obouruč. To je mi plat Jo, prdlí. aha. Tak Jo, a co tady moment. s tím dýnem? Tak hele, tak já to zkusíme to, Jo, ne? počkat, já se dovíluju. I tak. No, zkusíme tam vlítnout prostě, no, že to Tak asi, já já si zkusím nějak, neroztrhnem. jestli to, jestli je roztrháme. Bacha, couvej, Asi couvej, ne. couvej, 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 je tam mák. Bych řekl, že ne. No, je tam mák, takže jsme mrtví. Aspoň někoho zabít. Au, Dobře, jí dobře, já už jsem umřel. mrtvý. Dobře, dva. Ještě tam je jeden. Jo, Dva to jsou je ten, to je mrtví. ten, dobrý, no, tak nevadí, běžím. Kde mi to zase, jo, tamhle, Já jdu. jsem stihnul zdrhnout, tak teďko si tam přehodím to baštu. Ne! Ne, on mě zastunoval. To, no. Teď jsem doplatil přesně na to, že jsem neměl přirozený ty poušny, no. Ale tak dva jsme zabili. Jo, dobrý, no víc bych řekl. Jo, tam seš. Já to počkám. Ježišmarja, mě to tady hodilo mezi tu lůzu hroznou, ty vraždící. No, co? Ale aspoň nás to Ale spamuje to, já si kousíček, schovám takže... rovnou toho peta. Že on stejně Jo, teďka už je já slabý bych na mohl... ně, tak aspoň... Bych mohl Kytička, taky. Ten je teďka k kytička. ničemu, akorát překáží, když tě náhodou vyhýluju, tak vždycky vyhýluju peta místo. Jo, jako když mě náhodou zabijou, tak jo, aby... Tak. To nějak musíme dát, ale... A jo, ono to půjde, no. Akorát, no, chvála bohu, že jsou jako modrý, jako normální, že to nejsou nějaký extrémně +4 a tak, to je, jo, tady zase au. No. Au, au, Musíš na mě au, počkat, tak já jsem jo. to, jo, dobře, tak já se rovnou vyhýluju. Co tady válíš? Já jsem si říkal, že si narovnám záda o ty schody. No. Ale ty nám něco nechali dokonce. No Ale máme tady jo. to. Hele, tam jde Jin a sám. Počkej, hele, on chodí sám. 45 ale padla. Tak uvidíme, co z toho bude. A Ten jaká? Zelená? Nebo... neidentifikovaný zelený, no. Neidentifikovaný letající předně. Moment, nechoď, nechoď tam. Já se Nebo dobaštím. kde je ten Jin jeden? Tále vlevo. Jo, Moment, tak tamhle je. jdeme doprava. Tadyhle Kej, ty... ne, tak já ho... Ne, ne, ne. No, tak... Ten ti jde dozad, jako. Je, tak já ho naagruju. Au. Co to bylo za ránu? Nevím, on tady něco a machruje. Au. Au, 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 au. Dobrý, dobrý. Umři. Au. No, dobrý. Do prčíc, já nic nevidím. No, ono tady málo To už prostoru, je ale dobrý. mrtvej. Jo. Ale prstýnek na mága. Prstínek, to je 45. pro mě. To by třeba dva, to bych měl. No, to Tak by si ho si schovej. nebylo, to by si musel No, vylepšit. schovej si ho. No, já vím to, Moment, uvidíme. moment, já si dodělám ty elektvary. Mě někdo totiž radil, že ty prstínky jsou lepší, Ale už ale... mám 45. Jo. Jo, já si taky můžu dát poušny, ale jich mám dost. Já teď... Jo, já mám dost kytek, takže já si rovnou dovyrobím. Já si vlastně můžu dělat skoro všechny. A hlavně se vyhýluj, máš málo. Jo, koukám, koukám. Já si jenom tady doflákám poušny. Tady tu kaktusánu si dělat teď nebudu. To je vlastně tequila vlastně, to je. Kaktus pouš, no jo, to je pravda. To je vlastně tequila, to je. Bez sombrero. Tak mě Tak tak to, napadá, jo. tak to ne... No? To je vlastně alkoholická hra, když se tak vezme. No, tak to vlastně není pro děti, že jo, No. takže... Že máte smůlu, to jo. No. Tak je to vidět na tom vzhledu, jako tvé vyvolané oči tam. No, ne, já jsem se ještě nenapil. Aha. No tak tím hůř. Tak, tam jsou tři jenom. Tak To je moment, jak dobrý, pak to to tady bychom měli. máme? Tak. 45 a 34, těch je 34, těch je 47. Tak já si nechám. Takže já jsem Readi. Jo, a mám 34 pouštů, Tak no, to moment, aspoň. přilákáme tuhle ty a vrátíme se zpátky. Už do Obacha. Jo. Jo, tam jsou mágové, takže já do nich musím jít. Au. Jít. Dobrý.
Já jsem přilákal na tím stream, no, no, nevadí to. Aha. Ty bláho, teď jsem utek na poslední, pes zabili? Ona jedna zbloudila, jak to mám říct, zbloudila kulka, šla dozadu na ně, no. Tak, tohle jsem porazil, takže tady máme čisto. Co pak jsem to sebral? Tam jsem někde něco sebral, nevím co, něco žlutýho, tady to. To je na Rogunu, a 40, tak tam je. Běžím. A ještě je tam jeden, tadyhle taky, tady jsou dva. Tadyhle je, tyjo, 45, a hezky. Se může naučit novou zbraň, 45, to by mohla být dobrá. Sice to je bílý, ale tak to už je jedno. Tak, pojď. Pojď. Roguno, pojď zpátky, pojď za mnou, dělej. Pojď za mnou. No, nestuď tam, pojď. Pojď sem, nestuď tam tak. Bacha nalevo, jo. Ne! Tam necho... Co to je? Je, musí chlastat. No, teď už jsme nalákali i tam ty, no, tak to jsme... Ježí, bacha vlevo. Tam jsou další. Ale jsme chytli. Dobrý, jsou mrtví. Wow, to bylo rychlý. To jsi ten... pěkně dal na trošku. Ne, počkat, ty mágy. Ty mágy nejdřív, tohle ne. To... Fajn, ten je mrtvý. Pak se můžeme zabývat. A, umřu. No, ti pryč, dělej. Dobrý. Fajn. A ještě tady ten. To je tadyhle. On zase nedává takový ťavky. To si pamatuju, ale hodně vydrží, ne? To je Achmed. Nehýluj se. Od kdy prostě mumie chlastá, no. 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 To je moc, ty. To opravdu, že jo. Nechali jsme tu nic, tadyhle jsou coiny. Coiny? Moment. A my vůbec nevíme, jestli jdeme dobře, takže... No a jdeme na druhou stranu pravděpodobně, ale já mám takový dojem, no, že... No tak ona... Moment, jukneme tam. No. Ty byla, už jdou. Zdrhej a za roh. Jo. Tak, teď jsem všechny omráčil, na uši sundáme v pohodě tu ty. Jsem tady ty. No, teď oni sundají, ale oni mě. Ty blá, už jsem mrtvej. Já jsem se to pozdě vyhýloval. Ty taky? Sakra. Já jsem šel po tom mágovi, protože ten... Tam zákrně z dálky prostě. A ty ještě žiješ, jo? Ne, já už jsem... Ty, no, už zase žiju takhle. Končí to portlo daleko. Tak já tam nějaký... Je, lebo jsem elf a mám level up. No jo. Tak si dáme co? Dej si doli. Tak já tam na tebe počkám, tam zkusím trošku poškádlit. Ježíš, zase tady tam... Ne, oni se respawnuli. Ne, to je truhla, fuj. Ne, to nestráš, to tak rychle to nejde, to bysme... To by bylo nějaký vzrušené, to se tady poničím, tak to se potom dohýluju těm baštama. A nebo já tě vyhýl lampu zapnout. Tak třetí skok, bungee jumping. Tak jsem to vzal pozadku tady ty dva ty. Tam dobře zaučil. Tak tohle je velký, tohle je malý, tak já použiju ty malý. A tě, zvedni se, neseď ten tak. Tak jo. A jdeme do ně. Jdeme no duňa, unduňa. Tady jsi byl někde za rohem? Ne. No, ty se vrátili tam, ale už jich... No, to vás jsme zabili, no. A, tak moment, pomalinku, koukneme tam. No, kouknem. Jsou tam dva a vlevo dva. Jo. Tak já zkusím... Tady... No spíš se ty... blíž tady těma nalevo. Jo, tam není mák. Vpravo je mák, tak já zkusím tu ty, už jdou, bacha. Jo, super. Jo, ten je ten střelec, tak já jdu po něm. Tak, střelec mrkev. Tak. Tento taky. Ty, moc mi nezbylo. Jo, mě taky ne. Tak, já mám kritiky dobytí, tak jdeme na ně, na ty dva. Tak, paráda. Já se trošku dostočíme, to je ono. Tady každý pije v té hře prostě brutálně. No, to jsou fakt normální, ale tady by něco mohlo být. Ne. Ne.
Je, že zase budeme padat, ne, tady jsou schody. Dobrý. Ale co bude dole čekat? No, dole bude Bojím, Marfuška, tam bojím, bude. bojím. Možná Bacha, je tam Cat a Skeleton. jo. Ale co je za Přijde tady bude rohem? někde něco. Ne, je tam nevidím. A jo, tady jich je Jo. víc. A jsou tam dva, mají tam mák, ne? Vezmeme to, Tak. no, tak počkej, já zkusím nalákat, jo, tak, ale už Je jdou, na tu tohle, kočku a už tohle. jdou. Fakt, Jo, ty bláho, super. ten byl rychlej. Ale tady ten skeleton, ten je docela neškodný, akorát že vydrží. Tak zabiju tu košíšku, ta košíška mrtvá. Tak vydržíš, mate. No jo, hlavně Jo. nechlastej. Ale už chtěl chlastat, už jsem vybral luku, a ta, Dávám jasný, ruku. jo. On se chtěl prostě naposledy v Tak životě jdeme, napít. no, jdeme doprava. Je, tam jich Wow, je no, tam dost. musím, Tak no. zkusíme ty levý, hele, tady jsou dva, tak je vylákám, jo. Tak zase se Jo, teďka stáhni. počkám tady. Už jdou. Aha, mák, Couvej, počkej, tak couvej, já jdu po něm. couvej. Au. Namágá, jdu na něj hned. Dobrý, už leží, mák. Mák je mrkev, tak To počkej. ten taky zabijeme. Tak, paráda. O, děkuji. Ale prstýnek je tam. Tak jdeme na ty druhý, tak jdeme sem. jo, počkej. No, jdeme prostě tam. Ej. Wow. Tak. Jej, tam je zase Umři, ten. umři, fajn. Tak, tebe taky Tady ten chlasta. Dobrý, leží. rozštverečkujem. Jo, to seš ty, aha. Tak jsem po tobě chtěl jít. Tak. Hele, tady máš nějakou na Power 42 sekerečku. Ale to je možná obouručné. Ne, počkej. Moment. No zkus to, schválně. Ha, není, není, není. A Není to je nejlepší? brutový, že jo? No, ne. To má... Bordelně, teďka mě padl nějaký prstýnek. HP mi teda trošku snížila. Tempo Že taky. to není na prd. Ale kritik mi to zvedlo a rek taky. No tak to je jasný. To je uno bez debato. Jdeme na Tak tu. kolik jich tady je? Jo, Skeleta. Je tady tady chyba, hned pacha, za... jsou za rohem, jo, tak co Tak mám uvnitř. růžek. Já, jo, už Aha. šmarja. Tak já musím brát, dobrý. Dobrý, mágové jsou mrtví. Wow. To já musím couvnout, jinak mě zabijou. Dobrý. Můj profesionální heal, Oni mě tak. stunli, pesk. Mě ten mák mě štve, a co můži? Ty, ten Achmed mě taky začíná štvát. Dobrý. Tak dáme ti trošku větší škody tady. Umři, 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 jo, fajn. Ježiši, on mě zabil zákeřně ze zadu nějaký. Jo, já už taky před ní zdrhám. Ne, Tak. tou pilou v ruce, já už jsem chtěl říct, dobrý pohodička, zvládli jsme to. Tě. On takhle zákeřně ze zadu ke mně. Nehýluj se, ty šmejde! Dej, dobíš se kritiku, já tě můžu zabít jednou ranou. Flákni můj plesk! No, teď ti fláknu o mě a málem mě Já udusil. nevím, co na tom lidi mají v tom Egyptě, že chodí do těch pyramid, jo. Ty turisti, jo. Další zbraň. Je, on se mi tu spavnul další. Roguna. Ježím. Tak. Mě to tady trošku, zase furt to trošku, nevím proč, nehýluj se ty mrcho. Ty on to se úplně až do, no, a to máš šlavu mezi oči, ti to mrzku, ty, tak a máš Au. to. Tadyhle se bugnul ten. A 45 pro to, pro Blalainuse. Tak já se kouknu, co mi to vlastně padlo. 43 meč, a to je obouruč, ale 23 damage, to je pěkný, no. No jasně, no, to Jo, je... jenom, že je obouruč, no. Jo, my jsme šli tady, tady. Pa, pa, No. pa, pa. No. Už. Tak, tady to tady pozbírám. Taky se tu despawnou věci, nebo ne? Tady ještě se něco válí. Já nevím. Tady je stavka pro tebe, ale tady ještě jeden, tak toho si vychutnáme. Pomstíme se No. za všechno. Dostane takovou čočku, že... Co to je za stavku? 45. To už je na tebe moc slabý. Tak já mám teďka na svém levelu, nebo jsem měl, mám modrou, no, tam Aha. trošku. Dípravy. Tak co to padlo? Opět Jo, hele, tak jsme šli dobře, je tady. Počkej, a dvouruč. má tam nohsledy. Tak moment, asi kdám, tady je víc těch lektvarů. Myslíš, že to nějak půjde vylákat?
Plus 29. Aha, já mám přes A 50 bacha, výkon. No, ale jde po mně pojď sem kočka. nahoru, no. Kočičku, o tu se postaráme snadno. Jo, jenom samotná, to No. jste hodně odvážná kočka. Hele. Jo, a pan skeleton, to je v pohodě. No, toho dáme. Nasadíme silnější kouzla, roztočíme to tady. Pěkně do kolečka, dokola. Umři, umři, Ne, umři, jak za umři. mladá, to je No, vidíš. skvělá. Tak to by bylo. Byl. Potřebuju ještě 10, 70, 26 expů. A budu další level. Já potřebuju hodně. Někde 300. Tak jo, jak to tam vypadá dole. Teď je tam, on tam stojí sám, ale ještě tam byl někde jeden. On tam chodí Jo. do koleč, já mám stražebou za rohem schovaný. No Takže já to je tam... možný, no tak tam běhni a pojď zpátky, Zatím uvidíme. nic. Zatím to vypadá, že tady nic ještě není. Ještě to tady nic. A po mně jde. Tak Drhám, pojď, pojď, drhám, pojď. drhám. Couvej, couvej, jo, couvej. A jdeme do něj. Pojď ještě kousek zpátky. Je kousek, počkej, Ať ho tak jdem máme, vzadu, on akorát jo. za náma. Ať ho tady máme pěkně schovaný. Tak. Ona wow. Já jsem blbej, já jsem si měl nejdřív dát to posílení. Jo, to je dobře. Jo, tak to je dobrý. No, kritik, dělej, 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 dokud leží. A plesni můj plesk. Pěkně mezi oči, nebo rohy, nebo co to má. Jo, couvej, couvej, dělej, couvej. Dohýluj se. Dobrý. Nechám ho vylézt. Radši couvni, Au. ať tě nezabije. No, on tyko Vyhýluju. vyleze, fajn. Tak super, to je A, Honče, pěkně, to je tohle ono. dostane. Tak to je dobrý, tohle dáme suprově. Tak a už půjde, ještě jeden kritik a půjde Tak já jsem dole. si nahodil ten štít, co mám, ten No, magický na štít. plesk, ještě jednu. A, jo! A level up, tyjo, kolik jsem dostal XPček, wow. Kolik jsem Kolik? dostal? 13. Já 7. Hele, je tady A stavka a modrá, ale to 45. je blbost, počkej, co? No, modrá 45. O, damage kolik? 28,5. No, se ti O. hodí? Ňam, ňam, Máme ňam. tady amulet, ten je k ničemu. Jak to? Co tam je? Slabý. Tempo 0,3, kritik 2,7. Já mám tempo 0,4 a No. kritik 1,5. Já mám jako tempo 2,7 a kritik 1,4, to byl asi lepší ten kritik, viď? Tak to pozbíráme. Tadyhle táhle kostička. No to je pro rogu. A nevadí, to Je. pozbíráme. Tak já si to přehodím. Není tam nějaká truhla? Nezbyla tady? Ne, není. Tam tady Kdo nenechal. je? Já ho nevidím tady. Takový pan kritik 15, 2 a 16,5, no. Dejme tomu. No, 12,6. No. Tak jo. Tak podlouho nahráváme. 27 minut. Ideální. To je akorát. Akorát. Takže jo, takže jste viděli další dungeon, viděli jste další úkrutný boj, jak jsme se tady s tím poprali ve dvou. Hrdinsky jsme tady umírali. No, no právě. A ze vší Ale slávou. tam je důležité to slovo hrdinsky, že? No to se samozřejmě, ta naše odvaha, prostě to se pozná, že jo. Přesně. Takže my doufáme, teda, že se vám to video líbilo, že budete na nás stále koukat, že se vám bude chtít do komentářů, do lajků. Samozřejmě na odkaz na Joeho kanál bude na mým popisku pod videem, to je jasný. Takže se na vás budeme těšit u dalšího videa, mějte se hezky a čau. Ahoj.